Pěkné odpoledne. Jmenuji se Eva Poláčková a vítám vás při sledování našeho dalšího dílu podcastu V dobrém světle. Tento způsob léta zdá se mi být poněkud šťastným. Ačkoliv tato věta byla umístěna na řeku Orši v Kolkových Varech, všichni víme z paměti Ludmily Vančurové, že patří k atmosféře meziválečné doby malebné z Braslavy kousek na břehu řeky Vltavy. Je čas léta, plováren, lázní, koupání. A tak dovolte, abych uvítala svého dnešního hosta, Libora Votrubu, obnovitele žlutých lázní, podnikatele a ještě celou řadu dalších asi možností výčtu sportovce od roku 2005, předsedu Snowboardové asociace. Takže vztah pohybu života, meditace, to vše vlastně je něco, co by mohl nám dneska přiblížit v jeho programu, v jeho pojetí žlutých lázní. Vltava byla vždycky místem, kam se lidé chodili koupat. Jako koridor ochlazování slouží i dnes, ale koupeme se na méně místech a těch plováren na jejím břehu je taky méně. Přestože vlastně v roce 1809, kdy vznikly první vojenské lázně, tak předčili tehdejší Vídeň a Evropu. Tak by mě zajímalo, co vlastně rozhodovalo o pojetí žlutých lázní nebo vůbec o té volbě pustit se do takového projektu, obnovit, zušlechtit, skultivovat to půvabné místo na břehu řeky Vltavy. Já v první řadě děkuji za pozvání, Evo. To moc milý a jsem rád, že jsem tady s tebou. Já jsem s kolegy přišel do žlutých lázní poprvé někdy na konci roku 2004, kdy přišla ta nabídka nebo přišlo nějaké výběrové řízení od hlavního města na nového provozovatele areálu žlutých lázní. A tehdy jsme přišli do takového dost jako zdevastovaného areálu po té době komunismu, po povodních, který byly v roce 2002. Vždycky říkám, že tam byla vysoká tráva až do pasu, všechno bylo rezavý, všechno bylo polorozpadlý. Bylo to takový bez vztahu, bez té lásky. A nějaký lidi se tam teda pohybovali nějak, ale určitě od první chvíle jsem viděl, že ten areál by si zasloužil obnovu, zasloužil by si péči, zasloužil by si to, aby zase byl něčím významným v Praze. A vlastně dneska je to, já o více plovárnách v Praze nevím, na břehu Vltavy. Je to vlastně jediná zachovaná plovárna, která tam stále z 90% jako plovárna funguje. Plus se tam dějí různé akce a podobně, ale myslím si, že ten hlavní smysl pořád zachováváme a zachovali jsme ho a povedl se zachovat. Ač to není ekonomicky výhodný. Na to určitě narazíme. Právě těch plováren bylo dříve více, ať už to bylo na Františku a na Zdíchově a na Štvanici, tak právě asi zřejmě tady ta část Vltavy byla čistá nebo čistější než jinde. A to vyvolalo tu potřebu nějak přirozeně, že se Podolí začalo stávat synonymem pro koupání. A proto žluté lázně v Podolí už jsou dneska asi opravdu jako jedinečné v tomto slova smyslu. Hledal si kromě té motivace nějaké podnikatelské, nějaký důvod, co bys tam chtěl realizovat? Mám na mysli, jestli nějaké představy učinit je významnými v Podolí nebo na té lokální úrovni nebo v Praze, nebo větší ambice, nějaká inspirace ze světa? Já vždycky ve svém podnikání koukám na to, aby to, co dělám, mělo v první řadě smysl.
aby to bylo něco jiného, než dělají ostatní. A ty žlutý lázně se vlastně k něčemu takhle významnému nabízely, protože oni vždycky významní byli. Oni v Praze vlastně byli založený 16. června 1910. Pro Pražany znamenali hodně, později se spojili ještě s modrými lázněmi, které byly vedle a které byly takový jako luxusnější. A vznikly z toho jedny žlutý lázně, takže určitě ten cíl byl vybudovat něco, co vlastně naváže na tu slávu žlutých lázní z období první republiky a co znova přitáhne lidi a co bude dělat lidem v Praze radost. Samozřejmě tehdy jsme trošku si neuvědomili, že ta vltavská voda je mnohem studenější, než byla tehda, když vlastně byly otevřený žlutý lázně. No a ale každopádně doteď děláme maximum pro to, abychom prostě provozovali areál, který, kde bude lidem dobře, když v těch letních parných měsících přijdou, tak se tam můžou natáhnout u vody, dneska se můžou koupat ve Vltavě, protože Vltava je čistá, to je důležitý říct. A myslím si, že ty zákazníci jsou spokojení. No, já jsem vlastně neměl nějaký jako světový ambice, aby to byl jako světový areál, i když vlastně si vždycky, jak jsem řekl, vždycky se snažím v tom, co dělám, dělat ty věci výjimečně a výjimečně dobře. No. Ale možná prozradím, nebo asi bys na to narazil také, vzhledem k tvému sportovnímu charakteru a i k té zkušenosti z východní filozofii. Je v těch žlutých lásích se odehrává přece jenom něco jiného, výjimečnějšího než jinde. Asi jo, tak... Asi bych, no co narážím, na ty různé běžné pořady a kulturní akce, ale i na to vyžití v té oblasti sklidnění. Třeba sklidnění, jo. Tak v posledních letech se nám daří, je to něco, co tam přináším já, díky... další podnikatelské činnosti. Díky. No, tohle to ani není podnikatelská činnost, tohle to je nějaký můj jakoby zájem, nějaký můj nový smysl života, kdy prostě před lety mě nic jiného nezbylo, než na sobě intenzivně pracovat a jedna z těch prací je i meditace vypasaná. Tu tam přinášíme alespoň jednou měsíčně, tam přinášíme kurzy meditace, takže i to přináší sklidnění, i když někdy se nám tam do toho ty lidi slíkají okolo, tak tu meditaci, řekněme, trošku narušujou. To jsou vždycky takový vtipný momenty, které se tam stávají, tak který, jak se člověk tak učí za pochodu, tak se snažím různě eliminovat, ale jo, je to jedna z takových, jako, že se snažíme tam přinést i tu duchovní stránku. A vzhledem tomu, jak se velmi dynamicky vyvíjí svět kolem nás a doba, zaznamenal jsi nějakou proměnu v požadavcích návštěvníků na plovárnu, na říční lázně, na to, jak si ji pamatujeme z historických filmů, knih z rozmarného léta? No, v čem jsou naše potřeby jiné? Já si myslím, že tam stále máme ještě hodně takových těch pamětníků, který tam rádi chodí právě z toho důvodu, z takového toho, že tam chodili vždycky, je to v tom jaksi nějaká nostalgie. Každopádně já o tady tom často přemýšlím, protože všichni bychom tu nostalgii trošku jako chtěli, líbí se nám, máme ji rádi, ale pak ji zase tolik jako nevyužíváme. Jo? Takže ono vlastně je to jako hezký, ale proto, abychom ty lázně uživili, tak to musíme kombinovat s nějakýma dalšíma věcma, i s těma jako více komerčníma, řekněme, záležitostma. A nic jiného nám jakoby nezbývá. A co lze teda ještě
nabídnout, co ještě nabízejí Žluté lázně, kromě koupání. Tak Žlutý lázně, třeba večer. Je, určitě. Žlutý lázně je kromě koupání a sportovního věžití, protože jsou tam pingpongový stoly, které jsou teda neustále v permanenci, protože to tak jako dokáže hrát téměř každý. Jsou tam beach volejbalové kurty, které jsou taky hodně vytížené, zejména v těch večerních hodinách, i když my vlastně jsme, řekněme, jediný takový areál, který je spíš určený rekreačním hráčům beach volejbalu, ne těm sportovním. Pak tam máme motorový čluny, máme paddleboardy, máme dětský koutek, máme spoustu takových jako menších sportů, který si lidi můžou vyzkoušet, skateboardy a podobně. A potom často, ale ne zas tak často, ve večerních hodinách tam bývají koncerty. Snažíme se těch větších koncertů dělat jako pomálu, zřídka, abychom nerušili to klidné podolské okolí. A takže řekněme třeba jednou za měsíc, tam nebo někdy i dvakrát, ale vlastně ne víc. No a pak tam někdy tam máme letní kino, pak tam je známá akce na stojáka, na kterou chodí stále stovky lidí. No, co bych ještě dalšího? Dobře, já bych využila ráda a zeptala se, máš zkušenosti i s jinými formami podnikání v dalších oborech. Zrovna včera shodou okolností vyšel takový zajímavý článek o tom, že malé a drobné podnikání tady nemá moc podporu, že to je jeden z důvodů, proč Evropa bude zaostávat. Jsi cestovalý, zkušený. Jaký máš zkušenosti ve vztahu k tomu podnikání a nějaké, nechci říct přímo intervence státu, ale nějaké prostě alespoň neomezování podpory existuje, protože samozřejmě těch projektů máš více, tak máš i určitou zkušenost. No, tak Žlutý lázně, to je příběh sám o sobě. Já je každopádně ale spíš beru jako místo, kde žiju. Jo? Já to beru jako svůj domov, protože v nich trávím posledních vlastně necelých 20 let. Každý den, vlastně většinu mýho aktivního dne trávím ve Žlutých lázních. To je romantické. Tak je to takový romantický, je to pěkný místo a stojí za to vlastně to, že se nám nikdy nevrátí to, co jsme do nich vložili. A ekonomicky, jaksi, protože naštěstí z nějakých jiných podnikání máme příjmy, který investujeme do Žlutých lázní, tak abychom je, nebo jsme investovali, a samozřejmě každý rok investujeme, ale z začátku ta investice byla obrovská, kdy jsme vytvářeli infrastrukturu, celý jsme je obnovovali, dělali se kanalizace, cesty, vlastně to, co to nejdražší, co bylo, je v zemi. A ta investice byly stovky milionů. A ta podpora za celou dobu je, řekněme, taková velmi drobná, velmi, já nevím, téměř žádná, zase nechci moc stěžovat, prostě jasně. Podnikáme, děláme, co můžeme, ale řekl bych, že je velmi malá, jakoby extrémně malá na to, jaký zařízení v Praze provozujeme a jak těžký je provozovat takovýhle zařízení, který je totálně závislý na počasí. Ale já určitě jako tady nechci brečet. A zároveň pak v období covidu to už byly ty nařízení, které likvidovaly většinu podnikatelů, nejenom nás, takže to už byla úplná tragédie, kterou jsme naštěstí přežili. Já se ptám jenom ze strany, z důvodu, že i naše podnikání předpokládá, že třeba města by mohly mít zájem něco podpořit a z pohledu právě toho navštěvníka, který jde do veřejného prostoru, by tě teda provozován soukromým provozovatelem, tak jsem se chtěla právě dostat k tomu, jestli tedy stát, politici mají zájem na to, aby vlastně tomu nějak pomáhali, jako to bývá třeba někde jinde ve světě. Takže asi máme takovou obdobnou zkušenost, musíme si víceméně pomoci spíš. Musíme si pomoct sami. A tam pro nás je ještě jeden takový kritický bod, a to je to, že my jsme tady dlouho a zažili jsme několik politických garnitur, které se tady vystřídali a pak jsme různě jako spojovaní s tou předchozí politickou garniturou nebo s tou následující a tak dál. A vlastně
jako zcela zbytečně. My tady prostě děláme nějaký areál, nepolitikaříme, nevymýšlíme, prostě děláme něco pro lidi a myslím si, že by to takováhle věc by měla být spíš oceňovaná, než měla být předmětem nějakých jako politikaření, ale bohužel tak to funguje. A je něco, co bys ještě ve Žlutých lázních si rád splnil? Co se tam ještě neodehrálo, nenaplnilo? Tak letní sezona je jedna věc. Díky tobě se nám splnilo to, že díky tobě, a opravdu díky tobě se nám teda splnili nějaké jako přání, ale co se týká dětský, o tom je teda dětský, letní sezony, o tom se asi budeme ještě bavit. Co se týká letní sezony, já na rozdíl asi od většiny lidí bych si přál víc sluníčka, větší vedro, protože to je ten hlavní marketing, který máme, je to sluníčko, když je teplo. A když je třeba nad 30 stupňů, tak opravdu máme hodně návštěvníků, když je pod 25 stupňů, tak je to horší. Nebo tak je to vyloženě jako špatný. Takže pro nás ty výkyvy jsou velmi náročné a často frustrující, že někdy tam máme 50 lidí a někdy tam máme 2000 lidí. A ty návštěvníci, máte nějaký přehled, jestli jsou to zahraniční taky návštěvníci nebo jenom Češi, Pražané? Neděláme si úplnou statistiku, ale z toho, co vnímáme, jak samozřejmě hovořím se svými lidmi, zaměstnanci, tak to vypadá tak, že přes týden máme zhruba 50% zahraničních návštěvníků a o víkendu to někdy bývá i víc, až k 70%. Tak asi ta představa, že Češi naplní ty chalupy a chaty. Jo, asi tak, no, asi, často odjíždějí a ta je asi podložená. Ta je asi podložená. A když takhle cestuješ hodně po světě, já vím, že to asi možná nebudeš vyhledávat plovárny, ale já jsem třeba tak deformovaná ve své profesi, že když někam přijedu, tak se první samozřejmě, ne v létě, ale zase v zimě dívám, jak všechno funguje. Máš taky tento, z těho mám nebo tuto? No, rozhodně, tak já vlastně, já jsem takovej, v mnoha věcech takovej samouk a já se nejvíc teda učím tím cestováním a tím, že vidím, že se dívám na věci, jak fungují jinde. A snažím se přenést k nám. Do Žlutých lázní jsem i před asi 17 lety přivezl 8 kontejnerů nábytku, že vypadaly velmi tropicky, dokud zase nepřišla další povodeň, tuším v roce 2013, která nám většinu těch věcí odnesla. Ale inspiruju se venku a baví mě to, to je něco, co mě to baví a mý zaměstnance to někdy stresuje. A myslím, že jsme v tom v Praze, že tady dokážeme využít ten potenciál. Já třeba jsem zaznamenala, jak je velmi hezky upravili v Bratislavě nábřeží, tak nemám tu zkušenost z Londýna příliš, jsem tam pár let nebyla, tak nevím, tak jestli děláme toho dost. No, já bych řekl, že ne. Já bych řekl, že ne, že by se to dalo zlepšit. Já se těším na nový most, který vedle Žlutých lázníc je teďka ve výstavbě a který tam během pár let bude stát. A těším se na to, co okolo toho bude dít. A pevně doufám, že vlastně spojíme i síly. Už se o to snažíme, jak se spojuje náš architekt, se spojuje s architektem toho mostu a snažíme se i o to, abychom tyhle dvě věci významný z hlediska Prahy něčím propojili. A koupíš se také ve Žlutých lázních? Koupal jsem se, když jsem byl odvážnější, ale ne odvážnější v tom smyslu, že by voda byla špinavá, to je čistá, tomu věřím. Ale co se týká teda teploty vody, tak byl jeden rok, kdy jsem jako odvážně tam chodil i v zimě a v létě, protože tam každý týden se snažím hrát ze spolužáky beach volejbal, tak když je teplo, tak se tak do té vody potom beach volejbal skočím. Takže i v rámci sportovní nějaké formy jo. Se snažíš neustále jo. udržovat. Dobře. Tak ještě něco, co by si Libor Otrubara splnil? No.
No, důležitý je, co se týká teda žlutých lázní, je to, co se trošku děje, že žlutý lázně žijou nejenom v létě, ale i v zimě. Díky mému projektu Světla vypráví. A to si myslím, že je skvělá novina pro nás. Zkoušeli jsme hodně věcí, dokonce bylo i období, kdy to už je dlouho, ale když jsem koupil rolbu, sněžný děla, vlek, nevím, kdo ví co, postavil se tam asi 800 metrový okruh běžecký, protože se tam postavila dokonce sjezdovka, taková malinká, a takový malý snowpark. No akorát to nám teda ekonomicky nevycházelo už vůbec, to bylo strašně náročné, proto jsme v tom nemohli už pak pokračovat. Sjezdovka, odkud kam vedla? No sjezdovka vedla vlastně od té hlavní brány k řece, byla asi 70-80 metrů dlouhá, byla taková sjezdovka pro malé děti, ale byla docela využívaná, no. Tak to byl jeden rok, kdy se dělala tady ta z dnešního pohledu taková jako šílená akce v Praze. Tak já ti mnohokrát děkuju. Já bych ti přála to, co jsi neřekl na kameru, aby se ti splnilo v životě také. A rozhodně našim posluchačům bych ráda popřála, aby krásné léto a třeba právě možnost strávit ho ve žlutých lázních, kde je opravdu hezky a romanticky. Je to jedno z nejkrásnějších míst v Praze u řeky Vltavy. Děkuju. Děkuji tobě. Děkuji, Evo. Děkuji. Hezké odpoledne. Naschledanou. Naschledanou.